Dobrý den, ahoj. V tomhle videu řeknu, kdo se stává novým majitelem této misky a této větvičkové propisky. Z druhé strany na té propisce už je ten nový majitel napsaný, takže jednoho z vás už jsem vyhrál a zároveň vyhlásím další soutěž, ve který může vyhrát, no v podstatě vlastně vyhraje každý, kdo se jí zúčastní. A řeknu tady v tom videu nějaký pravidla, co po vás bude chtít, co po vás budu chtít, co bude potřeba splnit pro to, abyste nějaký můj výrobek, neřeknu jaký, to bude překvápko, získali. Vemu to od začátku, jak vlastně to vzniklo, že teď budu někomu něco takovýhleho posílat. Zhruba před 10 měsícema, tak jsem nahrál na YouTube video, kde jsem prošel svůj dílnu, ukázal tak nějak ve stručnosti a přišel jsem s myšlenkou, že by i další lidi mohli nahrát videa, poslat mi je a vlastně, že bychom udělali takový společný seriál, kde bychom si vzájemně ukazovali svoje dílny. Docela to video mělo dobrý ohlasy, i doteď prostě se tam občas objeví nějaký komentář. A dokonce se našel i někdo, kdo teda opravdu na ten popud video natočil. Já jsem teďka po delší době se k tomu vrátil, spočítal jsem ty lidi, kteří teda něco natočili a došel jsem k tomu, že teda jeden člověk jenom, bohužel, což teda není mnoho, ale aspoň něco. Jeden člověk měl tu odvahu a opravdu natočil na můj popud svoji dílnu. A no pro toho člověka teda samozřejmě jsou tady ty věci. A nicméně, já si pořád myslím, že docela to je dobrá myšlenka tady toho seriálu, abych vás trošičku motivoval a popíchl k vytvoření videa z dílny, tak každému, kdo mě nějaký takový video pošle, a který teda se rozhodnu zveřejnit na svém kanále, tak každému něco pošlu. Samozřejmě tím, že mě to video pošlete, tak se vzdáváte nějakých autorských nároků na všechny halíře, který to video vydělá na reklamě. Pro představu, já jsem zatím na YouTube nahrál skoro 40 videí, zrovna tady ten první díl tohohle seriálu, který jsem natočil, tak je druhý nebo třetí moje nejúspěšnější video a vydělalo mě už víc než 50 korun. Takže, jak se říká, halíře dělají talíře a ty vaše videa mě třeba k tomu ještě přispějou. No nicméně, prostě vám chci říct, že vy z toho nic mít nebudete, budete z toho mít to, že vám pak na oplátku pošlu nějaký výrobek. Odkaz na první díl dám pod video, dám tam taky odkaz na to video, který natočil tenhle člověk, to je ten výherce, Pavel Kaiser. Nicméně on to dal na svůj profil, já bych byl radši, kdybyste mě ty videa posílali a mohl jsem je nahrát já přímo přes svůj profil, aby prostě to bylo všechno pohromadě. Moje video je struhlářský dílny, ale není to nějak omezený, jestli jste automechanik nebo strojař, máte soustruh na železo třeba, nebo cokoliv, nebo malou hobby dílnu doma v garáži, ve sklepě, klidně to je právě to, co nás zajímá, takže budu rád, když mi to pošlete a říkám každýho, jehož video se rozhodnu zveřejnit, což myslím si, že budou skoro všechny, pokud tam nebudou vyloženě nějaký prasečiny typu špatně slepená spárovka a podobně, tak každému takhle tomuhle člověku, jehož video zveřejním, tak každému něco pošlu. Ideálně teda, pokud byste si to mohli vyzvednout, ale a to asi ve většině případů nepůjde, tak to budu normálně posílat.
Doufám, že teď už teda jsem vás dostatečně silně motivoval a že se ten seriál konečně rozjede. Budu se na to těšit. Naschledanou a čus.